Praze 3 se uskutečnil kontrolní den rekonstrukce Husitské ulice. Celková revitalizace se zaměřuje především na opravu povrchu vozovky, výstavbu nových parkovacích míst nebo doplnění zeleně. Aby se z toho mohl stát ten městský bulvár a zároveň tady skloubit bezpečný chodník s bezpečným parkováním, aby už se neparkovalo na chodníku, tak nám zbyly pouze dvě stanoviště. Jedno vidíte tady dole za mnou. Navzdory rozsáhlým úpravám by práce mohly skončit o něco dříve, než se původně očekávalo. Tady už vidíte finální ty zálivy pro parkování aut, jak budou vypadat, jeden je zde hotový, o něco výše potom uvidíte, jak bude vypadat zase autobusová zastávka, že zase jsou tam ty kostky tak, jak to má autobus pevněné, aby tam bylo pro něj ideální stání. Ty práce běží vlastně a nejsou tady zbytečné, prostě maximálně vlastně v nějakých technologických přestávkách. Přesto ale mnozí živnostníci v Husitské ulici zavřeli své provozovny, a to z důvodu dlouhodobě téměř nepřístupné ulice. Při výběrovém řízení na stavební firmu se totiž z 80% kladl důraz na co nejnižší cenu rekonstrukce a pouhých 20% na rychlost jejího provedení. V minulých letech se na dobu stavebních prací hledělo více. Město se ale hájí tím, že ani tento způsob nebyl příliš efektivní. Dostali jsme se do absurdní situace, že někdo nebyl nejlevnější, ale kritéria vyhrál, protože si tam dal nesmyslně krátkou dobu. Věděl, že to nestihne a došlo k tomu, že to nestihl, pak se hádal s městem, soudil, že on nezapříčinil to, že to nemohl stihnout, že byly jiné okolnosti. No a potom hlavně ta kritéria pokuty. Máme několik případů oprava domova seniorů, která je na Zahradním městě i jinde, kde se stalo to, že ta pokuta byla tak vysoká, že i soud sám o sobě by konstatoval, že byla nepřiměřeně vysoká. Celkové práce na komunikaci, chodnících nebo třeba osvětlení se zatím daří plnit v předstihu. Rekonstrukce Husitské ulice by měla být hotová nejpozději do konce listopadu. Je ale možné, že celková revitalizace bude hotová už o měsíc dříve. Kristýna Svobodová, Televize Praha.